Dneska je takový hezký letní den. Ráno telefon, volá řezník. Prej, nechceš nadšenější maso? Vezou nám prase, co si zlomilo nohu, tak půjde jako nucený výsek. Tak jsem neváhal. Zazvonil na souseda. Vzali jsme kár a zajeli jsme k řezníkovi. A teď tady mám takhle vystaráno o zábavu. Do oběda potřebuji nasvažit 40 řízků. Jo, abych nezapomněl, to není žádná sousedská oslava nebo ples baráčníků, kde pak? Toto je takový rodinný obídek a aby bylo jasno, tak to pojmu jako švejkovou pochoutku, jo? Budu řízek prokládat řízkem a přikrývat řízkem. Když je miluješ, není co řešit.